Tak jsem to sestavil, nic jsem s tím nedělal, nalil jsem tam, jenom jsem nakalibroval Z-ko, nalil jsem tam Chromatic Silver, která se před očima sesedá, teda ten pigment chromatický, Chromatic Silver, no, ten kovový pigment se tam prostě před očima sesedá. No a zapl jsem to, je to vodouředitelný rezin a zapl jsem zkušební soubor, takovou tu krychličku. Uvidím, jak to dopadne, jo. Vůbec jsem prostě neřešil dobu osvitu. Doufám, že to nějak vyleze, jo. Samozřejmě ty reziny se liší, jo. Takže tak, jak je to ve firmwareu nastavené ve smyslu výkonu lampy a tak dále, když to je vlastně nastavení tisku, a tak, jak to někdo naslajsoval, tak to prostě tisknu, tak uvidím. První vrstvy trvají vždycky díl. Uvidím ty další, jak budou rychlé nebo nebudou. Tady by se měly dát vidět vlastně nastavené rychlosti vrstev. Tak jede nahoru, první vrstva je hotová. A jede další. Jestli se tam něco děje nebo neděje, nevím. Tak, je tu nastavených 6 spodních vrstev. Mezera mezi vrstvama časová je půl vteřiny. Těch 6 spodních vrstev se svítí 40 vteřin, to je teda dost. A normální vrstvy se svítí 2 vteřiny. No, tady bych to mohl i změnit, ale nechám tak. Zajímá mě, jak to dopadne nebo nedopadne. Tak, otázné je, jestli až se bude tisknout dál a dál a ta vlastně podložka začne vyjíždět z té pryskyřice, jestli na té podložce něco bude nebo nebude. Protože když se nedaří, tak se stane, že tisknete, a když to za 3 hodiny dotiskne, tak zjistíte, že na tom loži, na té podložce nic není, když to dole na bláně máte vytvrzenou placku. Jo? Takže uvidíme, jestli se to stane nebo nestane. No, já bych to mohl pauznout, ten tisk, ono to vyjede nahoru a uvidíme, jestli tam něco je nebo není, ale dejme tomu čas, on ten tisk docela frčí a to jedou pořád ještě ty spodní vrstvy, takže nechme tomu čas, nebudu do toho vrtat. Tak jo, zbývá kolik? 35 minut, tak si to natočím, jak to s tama vyjíždí. Já tam vidím tady z boku a vidím, že tam na tom výtisku na té kostce je kas. Ale myslím si, že hlavním důvodem, když se na to dívám, je ten rezin. To právě, že se nepromíchává. Já jsem asi na první testy neměl použít zrovna tenhle rezin na takovýhle model, protože pokud je nějaký výtisk, který má, řekněme, větší plochu nebo je členitější, tak vlastně tím pumpováním nahoru dolů v té vaničce ten rezin tak nějak promíchává. Jo? Tady by se právě hodilo to průšvo naklánění. Ale tenhle ten výtisk má jenom takové prostě nic, jenom takové ty, jak to říct, ty tenké vlastně příčky té krychle, nebo jak to říct, ty hrany. Jo? A vidím, že ten rezin v té misce se jako když rozdělil. Na dně je hustá část s tím pigmentem a nad tím je 3 mm vrstva čirého rezinu. Jo? Takže já si myslím, že v kombinaci jenom s 50% výkonem a s tím, jak to tam někdo naslajsoval, jako může se to vlastně vytisklo aspoň takto. No. No, nechám to už dojet půl hodiny, vyzkouším si na tom aspoň ten postprocessing, nebo tu postprodukci, postprocessing s tím vodou ředitelným, vodou umyvatelným prostě rezinem. No. To jsem ještě nikdy nedělal. Jo. Tohle je můj první tisk. To vlastně je všechno špatně. První tisk na téhle tiskárně, poprvé s tímhletím rezinem a ještě naslepo podle něčeho, jak to někdo naslajsoval. Ale nevadí, jo, protože jsem to vyzkoušel a něco tam vidět je. Po takovýchhle závadách je hlavně důležité důkladně zkontrolovat dno té misky, jestli tam nezbyl nějaký kousek
prostě výtisku vlastně odpadlý, jo? Protože se může stát, můžou se stát dvě věci. Respektive, no, dvě věci. Jednak se může stát, že při budoucím tisku, při první vrstvě, to lože, to je tam prostě nějaký drobek, jo, třeba milimetr vysoký, tak je prostě překážka. To lože díky tomu nepřilehne, anebo se, pokud to nemáme nějak dorvané, tak se vlastně jako v tom loži, jako když trochu vykřiví, nebo jak to říct. Prostě ta podložka nedolehne celou plochou přesně tak, jako rovnoběžně s tou blánou na dně, s tím dnem té misky, tak jak má. A horší riziko, a pak je ten tisk jako zničený, jo, prostě to nechytne, nebo to chytne jenom na jedné straně. Ale mnohem nebezpečnější je, že nám ten drobek může vlastně tím, jak ho ta podložka vlastně zamáčkne do dna té misky, do té blány, tak se může stát, že to tu blánu poškodí. Jo? A na tom místě už v budoucnu vlastně bude kas, jo? Na té bláně, než ji vyměníme, který je pak většinou nějaké podoby na těch budoucích výtiscích vidět. A úplně nejhorší scénář je, že ten střep může být tak ostrý, nějaký ten úlomek, že to tu blánu prostě prořízne. Jo? To stačí malinko propíchnout a pak nám ten rezin vyteče na tu tiskárnu, do té tiskárny, což je v podstatě noční můra každého rezinového 3D tiskaře. Mně se to teda ještě nikdy nestalo, ale viděl jsem dost jako videí, kde se jim to stalo. Jednou jsem měl na mále, ale bylo to tak, ale nepropíchlo se to. A ještě jedna věc se zapomněl. Nová tiskárna, nový rezin, naslepo naslajsovaný soubor, a abych nezapomněl, já jsem na tom displeji ještě nechal tu ochrannou folii, co tam je. Protože byla nalepená moc hezky, bez bublinek, tak jsem si řekl, že to tam zatím nechám, že to s tím zkusím, protože si tam asi nalepím ten ochranný vlastně, ochranu displeje na iPad, jak jsem říkal. Takže jsem to tam zatím nechal. Což znamená, že by bylo ideální vlastně přidat zhruba ty 3-4 desetiny vteřiny na vrstvu. Je to prostě něco navíc, jo. Ale je to prostě první test, jo. Já to teď nechám prostě dojet té půl hoďky a zatím si nachystám slicer, liči, budu slicovat liči a dám si tam naslicovat nějaké svoje testy. A naslicuju to už, zkusím trošku jinak, jo. Přidám výkon, tady je 50, tak přidám výkon na 80. Teď už to nechám, jo, tohle dojde, jak to je. Ale pro ten další tisk zvednu výkon na 80 a ještě pořeším čas těch vrstev. Asi trochu přidám, třeba půl vteřiny. Jo. A udělám asi to, že do toho, do té vaničky ten rezin, co přiliju, nebudu přilívat tady ten stříbrný, ale přiliju tam asi nějaký čirý, jo. Já totiž popravdě řečeno, já jsem tady ty kolorované reziny vodou ředitelné, mám celkem 4, je to vlastně Prima, jo, od 3D Prima.com rezin. A já jsem ty reziny vzal 4, jeden čirý, jeden ten Chromatic Silver, jo, chromatická stříbrná, je v tom fakt vidět, jak to opalizuje, jak se v tom převaluje nějaký hliníkový prášek či co. Pak tam mám bílou, čirou a skin, jo, tělovou. Ale vlastně to jsem vzal jenom na zkoušku, abych to vyzkoušel, jinak já totiž tisknu takřka výhradně z čiré. Právě kvůli těm problémům s usazováním a tak dále. Já to stejně, když něco tisknu, tak to většinou pak stříkám, takže mě na té barvě až tak nefičí. Jo? A ta čirá je pro mě prostě jednodušší. Vždycky byla. Jo? Ale už je mám, takže samozřejmě sjedu. Jo? Ono, tady ty vodou ředitelné, tady ty konkrétní ty 3D Prima, Value, UV Resin, Water, Washable, tak stály zhruba 1000 korun jeden. A jsou to půl litrovky, jo? Nejsou to litrovky, jo? Je to nějakých 900-950 korun za půl litru. Jo? Mám 4, takže nějak samozřejmě postupně sjedu. Jo? Ale zatím takhle, jak to vypadá, tak přes tu vadu na tom výtisku, na to, že to je první výtisk a se všemi těmi, jo, ale, co jsem říkal, tak to vypadá docela dobře. Tak jo, já to teď zrychlím a necháme to dojet.
Tak jo. Takže dotištěno. Je tam teda ten kas, to je škoda, jinak by to normálně vyšlo. Ale já si myslím, že to je tím rezinem. Vidíte, jaká je tam loužička, já to pak ukážu. Loužička toho pigmentu. No, tady normálně vidět na boku, jak je oddělený pigment od toho rezinu průhledného. Vidíte tam jakoby dvě hladiny. Horní hladina je hladina transparentního rezinu, spodní hladina je hladina toho pigmentu. No, takže tenhle rezin jedině někde, kde se to bude dobře míchat tím tiskem, spíš už používat nebudu. No, škoda, skoro, ale dobrý, na tu střelbu od pasu vlastně dobrý. Tak jo, já to teď umiju, to vám ukazovat nebudu, protože na to prostě rád obě ruce. Tady mám nachystaný kýbl, výhoda mořské akvaristiky, kýbl s vodou obyčejnou, jo? Je to vodoumývatelný rezin. Výhoda mořské akvaristiky je, že vám neustále přibývají velké kýble. A tady mám už nachystanou vodu pak na čisté do mytí. Tady je vidět ten pigment dole, jo. No a teď je právě potřeba hlavně zajistit, což zrovna v tomhle, jo, tady ten pigment je opravdu hustý. Rezin je to hezký, ale myslím si, no nevím, musím vyzkoušet, jo, třeba to bude v pohodě, třeba je to falešný poplach. Je potřeba zajistit, aby tam nezostaly nikde žádné drobky. Ale zdá se mi, že tam nic není, ještě to prohlídnu, ale zdá se mi, že tam nic není. A že všechno zůstalo na tom výtisku, který je tady v kýblu s vodou. Tak jo, strčíme to do friťáku. Jinak to v té vodě teda pustilo úplně ukázkově. No. Pět minut musí stačit. No a pak to vytvrdím. Před chvilkou se to zastavilo, ty otáčky. Říkal, super, už se to pokazilo, po minutě chodu. No, ale ono se to zastavilo a začalo se to točit na druhou stranu. Tak jo, jo, dobrý, jo. Tak jo, měl bych na to vytvrzení počkat, až to bude suché, ale není čas. Cure. Dáme 3 minuty. Stačí. No, stejně je ten model poškozený, takže třeba to zmáčknout. Tak. Už se nám to tvrdí. Škoda, bylo to těsně. Jedna chybka, byl by to úspěšný výtisk. Ale já už si tam chystám data v líči na jiný tisk. A přiliju tam trochu bílé pryskyřice. Jo? Stejná značka, úplně stejný druh, akorát jiná barva. Trošku to ještě zkomplikuju. No, prostě já se těch pigmentovaných zbavím a pak už zase pojedu jenom ty čiré. Vařila myšička kašičku na teflonovém rendlíčku. Tomu dala, tomu víc. Ten, kdo netiskne, nedostane nic. No, míchat reziny jako se standardními pigmenty je úplně běžné, normální, ale tady to, jak míchám bílý s tím kovovým, to může dopadnout totálním fiaskem, ale víte co? Víte co? Hlavně se z toho, víte co? Hlavně je se z toho poučit. Tak jo, já to zapnu,
Tady se mi to mezi tím vytvrdilo, na to se pak podíváme. Matlala, patlala. Ano, nemám rukavice, protože když natáčím, tak by mi to mohlo zlobit. No, dám na to bednu. Tak, bedna tam je, fleška tam je a jedem. Slajsoval jsem to v líči, který má přímo profil pro tuto tiskárnu. Profil pro rezin jsem si vytvořil tak nějak. Ale myslím si, že se tam zase sedne ten kovový prášek. Nebo co. Já si myslím, že to je nějaký kovový prášek. Takže... Print. A test OZU 1. A jedem. Už tady dolů. 6 spodních vrstev po 20 vteřinách, ne po 40. 2 vteřiny na vrstvu jsem ponechal. Upozorňuji, že tam pořád mám tu ochranou folii. Ochranou folii displeje přímo od výrobce. A... 2 vteřiny jsem nechal, ale výkon jsem zvedl na 80%. A mám tam takové ozubené kolečka a takový díl prostě. A některé zubené kolečka tisknu přímo na podložku, čili tam pravděpodobně bude slonní noha, proto jsem dal jenom 20%, abych ji omezil. Ale možná jsem způsobil to, že to tam moc nechytne. A stejné ozubené kolečka tam pak tisknu vedle klasicky na podporách. Jo? Automaticky vygenerovaných v tom liči. Jo? Jak jsem se s tím nehrál. Prostě testy úvodní. Jo? Takže tak. Takhle, když je tam toho nízko a to lože tam pumpuje s tím filamentem nahoru dolů, tak se to promíchává hezky. Ale jak to vyjde víc nahoru a ty výtisky jsou třeba malinké, tak se tam vlastně jenom zanořují, vynořují nějaké stéblíčka, nebo jak to říct, malé části těch dílů. No, takhle se to hezky. Jinak, co jsem říkal k té teplotě, tady tyhle teda vodou ředitelné verziny, zatím samozřejmě první pokusy, nevím, jo. Takže, co se týká oplachování ve vodě, bez problému, hodil jsem to do vody a bylo to opláchle, žádné dlouhé, jo, pak jsem to tady samozřejmě doplachoval, jo, ale hodil jsem to do vody a viděl jsem, jak z toho ty zbytky toho rezinu se jako když jak to opustili rychle, jo. Co se týče smradu, smrdí to taky, ale mnohem, mnohem míň než ty reziny, které jsem používal dřív, jo. Opravdu hodně, hodně míň. Ale nechtěl bych v tom být pořád, jo. Mám otevřené okno, naštěstí je venku zrovna 11 stupňů, tak to jde. Přemýšlím, že si celou tiskárnu dám do nějaké krabice plexisklové a tam si udělám vlastní uhlíkový filtr. To není problém, to není složitého. A co se týče pevnosti těch rezinů, nevím. Jo? Já tady ty vodní reziny nebo vodoumyvatelné reziny předpokládám, že budu používat na spíš na designové věci, na nějaké pokusy a tak. Až je spotřebuju, tak přejdu na ty TAF reziny, ať už od Esunu, nebo i Průša má nějaké odolné reziny. Vyzkoušíme. Pokud ta cena bude víceméně stejná, což vlastně asi bude, tak pokud se ty odolné reziny nebudou nějak blbě tisknout, tak vlastně není důvod, abych je nepoužíval. Samozřejmě mě pak taky zajímá smrštitelnost. Jo? U těch 3D tištěných dílů je běžné, že se to po vytvrzení trošku stáhne. Otázka je, jak moc. Čím lepší konstrukční reziny, tím míň. Jo? Některé třeba, co jsem testoval, nějaké levné reziny, tak tam to bylo dost hrozné. Na starém. Tak jo, mělo by to je přes hodinu. A když se podíváme, tak tu máme teda. Tohle jsou věci ohledně toho Z-liftu, čili jak daleko to jezdí, jakou rychlostí a tak dále. Po expozici vrstvy. Tady vidím, že mám nastavených těch 80%, čili nechal jsem dvě vteřiny, ale o 30% jsem zvedl výkon, mělo by to být vidět.
A 6 spodních vrstev, vteřina mezi vrstvama, předtím byla půl, 20 vteřin na ty spodní vrstvy a normální čas 2 vteřiny. Ještě se tady vlastně můžeme podívat, jak se to jmenuje, jak se to bude tisknout, kolik vrstev zbývá, že to sežere asi 13 ml rezinu. No. Tak nechám to jet a Hinca ukáže. No, a zatím se podívám tady na to, jak to dopadlo. Škoda, že ten tisk nevyšel. No, už je to lepší. Už je to... Předtím, než jsem to dal vytvrdit, tak to překvapivě bylo, no. Prostě nevytvrzená pryskyřice, nevím, jak bych to nazval. Tady je ta chybička, to je škoda, tam moc nechybělo a bylo by to OK. Jinak je to spíš šedivý teda rezin, než nějaký chromatik, nebo jak to nazývají, nějaký jako tvrdý. Je teda kovový vzhled. Ale možná, kdybych tady taky nějaká chybka vevnitř, v tom U, jo. Možná, kdybych prostě to nějak míchal nebo něco, nevím. Tady vidíme i nějaké zkroucení, jo. Když se podívám po té hraně, tak tady vidím nějaké zkroucení malé. Ale je to... Je to první tisk na téhle tiskárně z bůhví jak udělaného kódu a je to první tisk můj tady z toho vodou ředitelného rezinu. Pravdě řečeno si myslím, že to dopadne hůř. Naplňuje mě to opatrným optimismem. No a protože je to ale samozřejmě k ničemu, tak můžeme vyzkoušet to rozlámat. Jo, o tomhle mluvím. Jo, prostě je to prostě křehký. Tohle kolečko už na tom bude asi líp. To je docela slušný. Jo. No, řekl bych, že ta pevnost je asi tak normální, jako u těch, co jsem dřív používal, ty izopropylové reziny na designové věci si myslím naprosto dostatečné, ale na ty pevnostní díly chci rozhodně pevnější materiál. Ale to vím, jo. Já nebudu tisknout ty pevnostní díly, já potřebuji taky konečně dodělat parník, takže potřebuji si tam dotisknout na palubu nějaké ty blbinky, včetně námořníků. Takže použiju určitě i ty designové reziny. Tak jo, necháme to tisknout a pak se na to podíváme, ať už to dopadne jakkoliv. Tak, poslední vrstva. Tak jsem zvědavý, jestli tam něco bude. To něco tam bude, ale co? Tak šup šup. Jo, rozhodně to smrdí míň. Mám trochu otevřené okno a teď mi ani nepřijde. Nebo jsem si na to možná zvykl, ale když jsem tiskl s těma klasickýma pryskyřicema Monocure, nebo které to byly, ani nevím. I s těma od Anycubicu, tak byl ten smrad neporovnatelně vyšší. Tak já už tady nahoru. Já s tím pak vyjdu ještě výš. Ukaži tam něco. Jo, něco tam je. Uvidíme, jestli to bude nebo nebude funkční. Tak. Set. Někdy ten dotykový displej je takový trošku tupý. Tiskárna je tichoučka. Jo. Jsou tam nějaké tiché drivery. Hmm.
Nevím, jestli je tu nějaká ochrana, protože když jsem to oživoval, tak se mi podařilo vyjet až úplně hranou těch lineárů, těch vozíků, až na hranu toho lineáru. Dál už jsem to neskoušel, nevím, jestli tam ochrana je nebo není, protože ono by to ještě kousek šlo, jasně, tady uprostřed je omezení, jo, dané prostě tím tu matkou a tím ložem té matky, ale ono by to ještě kousek šlo a tam už by, pokud by to šlo, tak by mohly vypadnout kolečky z lineáru. No, zkoušet to nebudu. Tak jo, sundám ten překryt, schválně se to zvládnu jednou rukou. Nezvládnu. No, takhle, co můžu říct v tom patlálu, to tak jako na ten první pohled vypadá, jako že by to mohlo být, no, ale se samozřejmě ukáže, až se to opláchne a pak i vytvrdí. Tak jo, já to teď položím ten telefon, protože potřebuji špachtlí obrat pryskyřici. Ať mi to tady nekape na zem, než s tím půjdu nad kýbl. Tak, tady už se nám to pere v myčce. Já jsem tam dal ty díly na zkoušku klasicky na podporách, uvidíte. Ty jsou bez chyby, tam jsem žádný problém neviděl. A zkusil jsem to dát to samé vlastně ještě jednou tam bez podpor. Zajímalo mě na těch 20 vteřin, jaká bude slovní noha. Byla značná, to ani nedávám vypradat dál, protože to prostě nemá ten, to byl jenom pokus. Ani ty ozubené kolečka, že jo, takhle ze slovní nohou, když se to zaostří, jsou samozřejmě nepoužitelné. Ale prostě vytisklo se to. A i na těch 20 vteřin to drželo na té podložce tak, že se mi vlastně, prostě to nešlo odrazit a vyštípl se mi kousek, by to tak zaostřilo, prostě se mi vyštípl kousek toho dílu, jo. A ještě vlastně pro úplné lajky, co neví o rezinovém tisku, proč jsem si tam dal na zkoušku pár dílů navíc, když se to díl tisklo a netisklo. Pokud dodržíte výšku tisku, tak je úplně jedno, jestli na té podložce jeden díl nebo 100. Čas vrstvy je stejný bez ohledu na to, co obsahuje. Jo. Výjima některých speciálních nastavení, třeba v líči se dá nastavit, že, což je super. Podpory se mají další expozici než ten díl. Nevím, jak to dělá. Podle mě udělá společnou expozici a pak udělá ještě jednu expozici jenom na ty podpory. Tak si to nějak představuju. No. Takže to je jedna věc. Doba tisku nezáleží vůbec na tom, kolik tam toho máte u stejných dílů, jo? Prostě jde o tu výšku. Jo? Jestli tisknete jedno pajduláčka vysokého 20 mm, anebo 50 pajduláčků vysokého 20 mm a k tomu 30 ložisek stejně vysokých, tiskový čas je furt stejný, jo? Pokud se vám to vleze na podložku, samozřejmě. Tak jo, až se to vypere, tak to vytvrdím. Někdo ty podpory loupe před vytvrzením, někdo po vytvrzení. Nemám v tom nějak jasno, nikdy jsem to neřešil nějak, jak se mi chtělo. No, takže dá se říct, ale že ten tisk vlastně tohle byl takový pokus. Ono se to vytisklo, já jsem to vlastně ulomil až při tom loupání a až budu mít tu pružnou podložku, tak to bude výrazně jednodušší. No, a teď už tisknu teda další věc, podstatně větší. To už je nějakých 13 hodin tisku, 2700 vrstev a skoro 0,7 deci pryskyřice. Takže pokud se zmíním, že půl litru stojí tisícovku, tak 0,7 deci je kolik? Pětina z tisícovky je 200, já nevím, střelím 130, 150 korun, nechce se mi to počítat, jo. Takže to už bude znát, to už prostě znát, ale
Já tady chci ten barevný, zase jsem tam přijel trochu toho stříbrného, chci ty barevné reziny sjet a hlavně si chci natisknout toho víc, abych si je vyzkoušel, jak se s těma vodou ředitelnými rezinama existuje, funguje. Ideální by byl odolný rezin ředitelný vodou, protože musím říct, že to omývání v té vodě je teda neskutečně pohodlné. Tak jo, já to nechám tisknout. Tady to bude ještě 2 minuty sečmáchat ve vodě. Pak to vytvrdím a pak se na to podíváme a to bude pro dnešek všechno. Tam 5 minut. Pak ještě po druhé straně. Ještě jsem zapomněl, jak jsem mluvil o tom vyhřívání pryskyřic, aby byla řidší. Jsem překvapený, tady ty vodou ředitelné pryskyřice jsou velice řídké, což je proti dobře. Jo? Čím je ta pryskyřice řidší, tím menší vlastně klade odpor při vyplňování toho prostoru, který vznikne při pohybu podložky nahoru. A taky samozřejmě při vytékání z dutin, jo? To je taky důležité. Tohle je taky hloubovaný, čili je to objekt, je taková figurka, vevnitř je udělaná dutina a na temení má figurka děuru, aby ten rezin mohl vytéct. Prosím vás, velice často říkám filament, ale je jasné, že mám na mysli rezin, jo, tak odpusťte vedchému skoro starci. Tak jo, je to vytvrzené. Když se na to podívám, tak co vidím? Vidím pěkný výtisk. Světlo. Vidím pěkný výtisk z rezinu omyvatelného vodou. Někde vidím, že to je takové lesklejší, někde matnější. Myslím si, že jsem to málo opláchl. Tady třeba, jo, je to vidět. Tady to dobře opláchlé, tady špatně. Měl jsem to víc opláchnout, být důslednější, poučení pro příště, možná to opláchnout, pak to zase nějak otočit jinak, jo. S tou vodou je to všechno, jo, tady je to jasně vidět, že tady je zbytek rezinu. Jo, je to jakoby, já jsem to dobře neosušil, než jsem to, já jsem se na to vyprdnul, tak by to možná mohl být taky následek, že to nebylo suché. No. Kombinace obojího nejspíš. Ale jinak, zkusím ještě víc přiblížit. Takže dám tam i prsty, aby bylo jasné, jaké je měřítko. Vrstva je tady 0,5. Půl desetiny vrstva. 500. No, tak teď bych to potřeboval takhle ještě z toho odolného rezinu a nejlépe vodou omyvatelného. Jo, ještě si zkontroluji, jak se mi to smrsklo. Ono se to vždycky trochu smrskne. Tenhle ten díl by měl mít v jednom směru 34,3, tak to je ten druhý směr. Jo, vy tam nevidíte šupléru, co? Jednou rukou. No, myslel jsem, že tam třeba desetinka dvě budou chybět. Jak bych to řekl? Vždycky předpokládám radši to horší, jo? A měl jsem prostě fakt reziny, které se smršťovaly hodně. A když je to vodou
omyvatelný rezin, tak jsem si říkal, tam bude určitě nějaký kompromis, ten se určitě bude hodně smršťovat. Takhle to vypadá dobře, 34,3 to má mít, no tak jsou tu nějaké setiny. A v druhém směru 37,96, říká Slicer. To bude spíš chyba měření, jak to chytnu. 37, má tam i 37,96, no tak. Dobrý, prostě jsem spokojený. Na výšku 7,75. Na výšku to mám i 7,75, ale to nezměřím, když jsou tam teď ty podpory. Zkusím. Má to 7,9, má to mít 7,75, má to 7,9. Ale jinde to má třeba o kousíček mín, víte čím to je. To je prostě vždycky problém těch spodních ploch, které byly postavené na podporách. Jo. Proto tohle já bych nejradši tiskl. Ty ozubené kolečka ne, tam to nevadí, jo, ale tohle bych nejradši tiskl přímo na podložce a zkusím to, jo, prostě dát čas první vrstvy jenom nepatrně větší, než je, jestliže je normální čas 2 vteřiny, tak zkusit dát třeba 2,5 nebo 3, jestli to chytne nebo nechytne. No ale jinak jsem spokojený, jo. Je to vlastně druhý tisk, no. V podstatě spíš první, ten první tisk byl prostě ze SD karty, výstřel do tmy, i tak to jakž takž vyšlo až na ten nefunkční roh. Tohle je první soubor, který jsem si vlastně sám naslajsoval, můj první tisk slajsovaný pro tuhle tiskárnu a první tisk s vodou rozpustným rezinem, omyvatelným rezinem. Rozumě těma. Tak jo. Zatím dobrý, to se ošefuje. Zatím dobrý, tak jo, jestli to dopadne dobře, tak vám to pak taky ukážu. Mějte se.